Novou podobu získala budova A v centrální části areálu Olomoucké fakultní nemocnice. Objekt, známý jako modrý monoblok, má nyní díky dostavbě třetího nadzemního patra za bezmála 109 milionů korun bez DPH výrazný horní šedočerný lem. Nové prostory poskytují zázemí především pro kliniku anesteziologie, resuscitace a intenzivní medicíny. Nástavba začala vznikat v červnu loňského roku. Práce trvaly zhruba rok.